Opět vás zdravím u BBOčka, jsme na Trnové, kde se hraje turnaj Správná trefa NTD. Dneska se v herně roku hraje o velký balík peněz. Lidí přišlo dost, vlastně rekordní letošní účast, 25 dvojček, takže o jednu víc než minule, ale každopádně hrajeme o tu rekordní částku a to je, jenže to plno lidí nevědělo, teď už to vědět bude. Dneska hrajeme o 14 100 korun, to jsem zvědavý, jestli to tam zůstane, anebo nezůstane, do toho taky se vlastně odvíjejí i prázdninové turnaje, protože pokud se dneska trefí, tak na prázdniny dvojičky rušíme a pokud se trefa netrefí, tak příští měsíc hrajeme znova. No, protože to má logiku, protože když se teď vybere, tak ten člověk bude mít na dovolenou, skoro vlastně na celou. Na pěknou dovolenou. A když to nestihne, no tak jako za ten měsíc v tom červenci ještě může odjet na dovolenou, v srpnu může to dovolenou. Už nebudeme hrát ale o 14 tisíc, ale tam počítej, že takových 2,5 zase přibyde. Takže jako 16 tam bude určitě, to bude dobrý. Myslím, že 16 tisíc taky docela dobrá malá domů. Jako myslím si, že za jeden turnaj tak je to úplně ideální. Myslím, že kdejaký prestižní turnaj, jako je třeba Prague, tak by mohl závidět, co se týká výhry. Možná, ano. Já myslím, že určitě. No, co máme dál? Máme novinku, asi žádnou nemáme, protože NTDčka tak jedou... Novinku máme tam taky nějaký, protože Roman Děřišmín nám tam připravil dneska plno laskovin, takže jsou tam za 4 strajky sladké odměny. Pak samozřejmě ve finále budeme hrát pivní ESO, to znamená, že jsou tam 2 soufy gambáče a na koho to ESO padne, tak toho bude soudat. To pivní ESO, my už jsme to říkali v nějakým třetím turnaji naspátek, to je vyloženě na náhodu, prostě to je generovaný program a ten, kdo hodí a dohodí, a padne mu ESO, tak soudek 5-litrovek. Ale Jirko, není to úplně o náhodě, protože musí se dostat do finále, což třeba tohle se mi netýká, že? Už se docela pleteš, protože už teď máme jistý postup z kvalifikace. Fakt jo. Není o čem. S maminkou jsme ho tam nasekali, ale my jsme hlavně přijeli kvůli té správné trefě. Jak je to s žebříčkama? Ještě to furt všechno zůstává, načítá se něco, nenačítá? S žebříčkama je to tak, že dneska vlastně máme 5. turnaj, takže dneska jdeme naposledy do plnejch a od příštího turnaje, pokud bude, tak už se bude odečítat. V letošním ročníku na NTDčkách se počítá 5 nejlepších umístění. Takže to je docela dobrý, no a těch 5 nejlepších umístění, jako co s tím pak teda? No co s tím na konci je samozřejmě vyhodnocení a nějaký odměny. Akorát, že tady je třeba paradoxní, že vlastně je to turnaj dvojic, ale sám víš, že i ty si během letošního ročníku už vystřídal několik partnerů a partnerek. Partnerů ne, medvídku vlastně buď v klidu, ne. Jako... Takže prostě je to udělaný tak, voní ti telefon. To je SMS. Aha, taky dobrý, ale to vysílání. Takže vlastně ten žebříček jedeme jakoby jednotlivce. Každý hraje sám za sebe a v tom ročníku prostě odměníme 3 nejlepší jednotlivce. No co vyhrajou takový 3 nejlepší? Hele, jsou tam dárkový koše, každopádně už teda teď začínáme uvažovat o tom, když se nevybere trefa, jak to uděláme, jestli to dáme v tom celoročním pořadí, anebo jestli to necháme na nějaký vánoční losování nebo něco takového, takže tahle ta otázka je zatím ve hvězdách. Takže Míšo. Míša 87. Míšo, já ti děkuju. Natoč to. Jirko. Bordel. Podvod. Není to podvod, je to 14 100 a příště tam přihodíme asi 2,5. Takže přijďte. Takže Jirko, pojďme si představit finalisty 5. turnaje netradičních dvojic. Takže na jedničce máme dvojici zase ve starém složení Jirka Egert, Honza Fleischmann. Na dvojce úplný nováčkové, úplný Věrka Flišová a Aleš Synek. Na trojce máme Láďu Dvořáčka, normálně bych tady byl já, ale dneska tady mám M za M jsem vyměnil, takže je tady Jára Malec. Tady máme, Jirko, kdy bude svatba?
Už se ptáš po druhý, ale brzy. Furt se to nehlo ještě teda. Každopádně Věrka Mašatová, Jirka Brendl. No tady dva uchyláky, vole. Oranžovej drezek, asi z Konvagu, Roman Deršmít a Vlasta Brzák. Jinak to je on ten šílený vlastník, jo? No a pak tady máme mladý kluky juniory, Tomáš Gregor a Michal Janovský. Takže uvidíme, jak to dneska dopadne. Jirko, jdeme na to. Nicméně, to ještě není všechno, protože všechny ty turnaje, co Jirka pořádá, tak se zase jakoby načítají účasti do toho vánočního turnaje, kde je takový velký lákadlo. Mimo to, že je tady ten vánoční turnaj absolutně perfektní, je tady skvělá zábava, dobrý papání, tak se tady hrají. Děkujeme za pochvaly tady jako. No tak já jsem si vždycky ještě 4 řízky odnesl domů, jo, takže jsem měl ještě na druhý den. Ale hlavně je tady to lákadlo největší. S bramborovým salátem předpokládám. Já jsem se opětom odbrotil do kapsy, takže jsem doma dostal jako vyčení. No, ale jaký je tady to největší lákadlo v tom vánočním losování? Největší lákadlo je samozřejmě tohle, akorát, že ne tady ten skútr, ten byl loni, ale prostě tradičně je tady spolupráce s firmou obchodní centrum Praha. .cz na internetu, který se zajímají vlastně o prodej nebo zabývají se prodejem veškerého možného sortimentu, ale mě zajímá samozřejmě především moto. Takže tohle to je náš vlastně generální partner a vlastně celý ten žebříček těch účastí se jmenuje vlastně Hraj a vyhraj s OCP. Tak zatleskáme ještě klukům tady na čtvrtém místě a jdeme vejš a tady už je to mnohem lepší. Takže na třetím místě Jirka Eibert, Honza Flešman. Téměř nerozlučná bitva. Tak hele, litránek, ten si musíte ale rozhodit. Fakt nemám už, jo? Tady máte tenhle ten malý balíček. Tenhle ten takhle, jo? A ještě k tomu, vyberte si tady. Ne, piva jsou pro ty nejlepší. Tady jednu červenou a je tam bílá jedna. Tak, jasně. Tak zatleskávají kluku, kluci neudivíte, vy běžte rovnou nahoru, tam se připravte na aranžmíte druhé fotit. Tak, a jdeme vejš. A tady teda můj parťák Vláda Poznáček je vidět, že napodobil Danku Šťovičkovou, prostě vyměnil mě a je vejš. Je na tetě Vláda Poznáček a jeho dvojčka dneska byl Jana Malec. Takže kluci, gratuluju. Světe držce, nejmladší tady dneska na Trnoví, juniorská dvojice, Tomáš Gregor a Michal Janovský. Takže víte, co vám potřebuje, víte, co vás čeká, co vás nevěde? Rozhovor možná bude, vy dostanete peníze, ty vám necháme. Soudky odeznáte rodičů. Stojím tady, finále za náma a mě tady zbyly tady ty dva mladí kluci. Já jenom teda musím říct, že dneska se nám tady objevil vlastně mistr Evropy, Honza Fleischmann, mistrně republiky, Věrka Mašatová, Jirka Brendl i zdatně sekundové vrvočka, prostě nabitej turnaj. A nečekaně na bedně, na tom nejvyšším stupínku nám stanuli ty nejmladší. Máme tady Michala Janovského a Tomáše Gregora. Já teda jenom musím dodat, že ty kluci si vybrali tu nejsložitější cestou do finále. Šli vlastně přes takového toho lucky losera, přes roll-off, kde museli porazit 7 svých soupeřů a pak teda je to katapultovalo do finále a v tom finále prostě tady všechny rozdrtili úplně, protože vyhráli oparník. Kluci, jak si ceníte tady toho dnešního vítězství? Cením si toho velice, velice hodně. Tomáš vlastně nám už budoval minulý týden na Magicu, tam musím říct, že u něj pozoru, že se nám zlepšuje. A dneska zase na bedně. Tome, co ty na to? Jo, tak je to super. To bude Marval Čumě, co? Mladej. Jo, určitě. No takže my tady tou cestou zdravíme všechny diváky a samozřejmě zveme vás na příští turnaj na NTDčka sem na Trnovou, protože budeme hrát o 16,5 tisíce. Takže čus bus.